palubě všichni? První, druhý, čtvrtý, pátý. Výborně, dobře. Kdo je tam nahoře, hej? Tomáš. Kdo je tady vzadu, hej? Ahoj. Bude dlouhý záběr. Dobrý, ne, na širým moři. Hezký. Výborně, brácha zajistí. Letadlo, lodě, bombu, jo? Výborný, já nefám chvilinku vydržet. Hej, soudruzi, co je tady? Hej, kdo tam dal to pivo na to slunko? Tam teplá, borci. Podejte nám to. Všechno bych vám odpustil, že tu ležíte, mě nevadí, ale že necháte steplat pivo. To je vrchol, to si budeme právě otvírat. Celá ta lodě hustá. Skupina tady. A ti hodí mě tady. Jasná. Hop. Vyši, tady mohli udělat na hodí kapelu. Kapelu? Ten nikde nezvolil. Hej, vy jsme rádi. Tam mohli nežel. Hele, piráti na palubě. Ukradli nám loď. Tome, stop. Tome, stop, žádný šlapání. Hele. A fofrem ten žebřík dolů. Dýchej se. A samostatný skok. Perfekt, překvapil. Překvapil. Počkat. A připraví se skok Antom. Dva, jedna, bomba. To byla i s nějakým pobíháním. Skokan Staník. Tři, dva, jedna, jump! Dobrý. Dobrý, chlape. Dobrý, to bylo ze skluze. Zlbnutí, jo? Dobře.
Dobrý, Staní? Tak to je dobře. Výborně. Výborně. Výtečně. Pojď, Sofí. Dobrý, jedem. Půjdeme náruče. Nádhera. Pojď. Wow. Perfekt. Jasně, že tě tam dáme. Natočím. Počkej, tak se drž, Sofí. Pojď, natáčím tě, chlape. Počkej, Sofí, drž se mě. Pojď, pojď, tak. Super. Tak, znovu nazpátek. A kam plavem, Sofí? Na bojky se plavem. Je pán. Bude na videu. Pojďte. Krásně plaveš. A dívej, ti nám ujíždí, jo. Musíme. Hej, musíme pívat, Sofí. Hej, to... Zavodíme. Jo, zároveň. Hele, ne, než duchej do ní, ať se chytne. Tome! Tomine! Tati, já tu se posunout na druhou. Tak, správně. Už, já jdu na tu druhou. Jo, běž. Ručkuj si. Tak mi ta úděl, bytla, nikdy tu odjdu. Řekni, to jsme včera nakoukali. Něco pleskne. Děti, a vždycky zavřená pusa, jo? Pojď tady blíž, pojď ke mně, Tome. Nevracej to. Hele, nech toho, nevracej to. Tomane. Hele, bude to natočený, všichni to uvidí, jaký ty jsi borec teda. A teď ona sama plavala. Pojď ale kopej semka majáků, Tomi. Poprvé jsme plavali. Nezávodíme. Sofinka borec. Tomík plave.
tatínek Sofinka, ahoj. Sofinka si to užívá. No na zádičkách, paráda. Ten vyhrál. Tři kulky jste zvládli, jste to paráda. Oba jste to zvládli. Tomik má přestávku. Co ještě chceš dělat? Prášek do myčky. Takže se mnou takhle děláš nahoru a dolů. Tak počkej, já ti začnu potápět. A budu tě vytápět. Hezky, šikula.